Okay, The Witcher, Věčmin, Zaklínač, Enhanced Edition, český dubbing. Už zase mám nohy odhoven, takže first feel, dalo by se říci ano, že to je first feel. Let's go! Katosuki, co posrali Cyberpunk, lol! Tady máš něco z mého doporučení, opravdová pochutina, ukaž. 12 mg sáček, OK, vypínám, sorry, ale já potřebuju méně jak 6 mg. Byl to zaklínač, profesionální zabiják příšer. Neobvyklá smlouva, zbavit prokletí dceru zdejšího krále. Stačilo s ní strávit noc, od soumraku do úsvitu. Jenže princezna byla lítá bestie, Striga. Jako návnada posloužil zrádce, který měl kletbu na svědomí. Tady v jedničce taky děláte tam mutageny. Vyplatí se pít ty mutageny ve hře? Protože v roce 2007, jak ta hra vyšla, tak já jsem ještě neuměl hrát hry a díval jsem se hlavně na mého staršího bratra, jak to hraje. A myslím, že ten nepoužil mutagen ani jednou. A pamatuju si nějakou scénu, kde tam musíte oživit golema. Jo, že musíte nějak dát elektriku na nějaký šutry, abyste oživili golema. A že tam to vypl, protože nevěděl, co má dělat. Nesmíš to přehánět, jinak začneš v souboji omdlévat. Takže to je něco jako pivíčka, jo? Ty mutageny. Tak to máme s Geraltem hodně společného, já taky, když se hodně napiju, tak omdlévám. To je award winning cinematic. Geralt musí být už úplně vyčerpaný. Omega lul. Já tak miluju váš humor, to je neuvěřitelné. Já už se prostě ničemu nezasmiju, pouze vašemu humoru. Já jsem si pustil Zahulíme, uvidíme. A ani u toho už jsem se nesmál jako kdysi, protože... U toho nebyl Twitch chat prostě, no. Viděl jsi Zaklínače na Netflixu? Ne. Tohle to je moje první Zaklínač zkušenost. Jediný, co jsem hrál, byl Gwent, ta karetní hra. Ale jinak tohle to je má první Zaklínač zkušenost, dá se říct. Takže jsem velice zvědav. Ale mně se vždycky ta jednička na pohled líbila nejvíce kvůli tomu temnému, hnusnému, smradlavému, mrtvému, šeretnému prostředí, jo.
To má pro mě ten pořádný slovanský depresivní feeling. A samozřejmě, co se týče prvního zaklínače, tak mám hodně nakoukáno u Vojtěcha, protože tento streamoval už asi 10krát. To je něco jako u mě GTA Vice City. Tento jede co 3 měsíce jeden průchod. Se všema kartičkama hezky. Snadný prachy. Co jiného umíš? Ne, asi Geralt, snadný prachy. To byly hodně snadný prachy pro Geralta. Satane, děkuju strašně moc za toho zbrusu nového Sabíka, ty moje beruško jedna milovaná. Děkuju, Satane, děkuju. Satane, vem si mě. Kámo, to je jak kámoš od rodičů. Kámoš od rodičů je farář a on spí v rakvi. Čet, proč zdříma? On si musí potom mutagenu na chvíli odpočinout? Už je večer, paní? Vete souboj na 2 dny? Tak ta má dobré stehna. Zaklínač uspěl, sejmul prokletí a získal slávu. S příchodem velké války, věku meče a sekiry, času opovržení se však svět změnil. Geralt z Rivie zmizel a téměř se na něj zapomněl. To už je ale jiný příběh. Příběhově je tohleto po trojce? Protože on je v té amnézii. Ne, po knížkách. Tak on je v amnézii, kterou má kvůli divokému honu. Ale je v amnézii kvůli divokému honu, ne? No, tak proto jsem si to myslel. Ano. Já už jsem trošku tady upravil zvuk, protože to strašně řvalo. Takže, zahrajte základní hru, asi předpokládám. Co je to nové dobrodružství? To je bez příběhu, to je prostě jenom procházení se. To je sandbox. Tak dáme si zaklínač. To je DLC, jo, nová dobrodružství, to má DLCčko. Průměrnou obtížnost, doporučená pro většinu hráčů. Okej. Okay. Výběr ovládacího režimu, tak určitě ovládání klávesnice a myší, ne? Protože když si dáte jenom tu myš, tak ten pohled máte hrozně daleko. To je skoro top-down pohled, takže ovládání klávesnicí a myší. Let's go. Kaer Morhen. Válka s Nilfgaardským císařstvím si vyžádala 1000 životů. Všude vládl hlad a mor a smrt si nevybíral. Jen pár elfích a trpasličích bojovníků našlo útulek v hustých lesích, kde se hotovili k poslednímu zoufalému boji. Králové i čarodějové proplítvali ovoce svého vítězství v hádkách. Lid z měst a vesnic se často ptával, co se stalo se zaklínači? Modré hory severně od Kedve. Rok 1270.
5 let po velké válce. Takhle to bude vypadat i u nás 5 let po covidu. Typický zaklínač. Chcípne si, 5 let se neukáže. Nevím, proč je tato scéna po anglicky. Protože jedno, jestli říkáš Geralt nebo Geralte. Myslím, že to nebylo... Já myslím, že tomuhle všichni rozuměli, že to nebylo úplně potřeba předabovávat tohleto. Geralt. Geralte, co je ti? Kde to jsem? Lež, všechno je v pořádku. Nemám ponětí, kde jsi byl. Důležité je, že jsi naživu mezi svými přáteli. I když vypadáš, jako by právě vylezl z hrobu. Tohle ukradli z klubu sráčů. Lambert je jasný Kevinův otec a Geralt byl vyšťavený a chtěl se vyspat. Kurva, to je pořádná hibernace teda. Brzy si promluvíme. Blížíme se ke Kaer Morhen. Epic. Můj kámoš pořád říká Geralt a Jennifer takovým lidem. Loket je jině, nic jinýho jim nepomůže, aby se konečně probudili. Táto, táto, probuď našeho syna. Ty kokote, uvědom si, že Miroslav Kalousek byl nejlepší ministr financí všech dob, co tato země zažila. Trojku si hrál? Ne. Jsme doma. Jo, přiveď Tris. No, tak se čurák, no. Z Danielsone, děkuju broučku za 5 měsíců mezi námi, děkuju strašně moc. Děkuju. Doufám, že tady budeš i nadále. Zaklínači. Užívejte si života, dokud můžete. Ty brýle chci. Ty brýle musím mít. To je správný steampunk. Musíš napravit tu troječku. Matě, troječku. Co ta paráda? Pořád to opakuju, popiruje tě vždycky. Vždycky na... Přesně to tak. A co následuje po parádě? Moje zotavení je hlavně tvoje zásluha. Díky, Tris. Pamatuješ si něco? Čer, v té době se sice lidé dožívali 40 let, ale za, do těch 40 měli tolik souloží, co vy nebudete mít nikdy. Takže žili do 40, ale naplno. Nevím proč, ale když s tebou mluvím, cítím něco víc. Geralte, my... A hlavně nebyl Ait. Musím si to promyslet. Zase si vzpomeneš. Čas v Kaer Morhenu plyne pomalu. Ha! Vyšlo to! Nebylo to nejhorší, odpočiň si. Co myslíš, Geralte? Je už na stopu připravený? Že nebyla televize ani internet? No právě. Tak to lidi jenom chlastali, makali a souložili. Počkejte na ostatní! Je sám. Magistr slíbil 50 orenů za každého hnusáka, co zabije. Tak to dostanete. Přesně 0,00 orenů. Gratulace. Vesemire, máme společnost. Čet, kolik si koupíte pívek za 50 orenů? Kolik měl tehda jeden lidský život hodnotu?
Snadný prachy. To jí nezaujíš. Geralte, popadni meč z toho panáka. Tak, jsem zvědav na ten soubojový systém tady. Okurko, děkuju strašně moc, ty moje žirafko, za zbrusu nového saba, děkuju. Děkuju, okurečko. Velice cením, willkommen. Byl to můj první sub vůbec, tak si to vážím. Vážím. Levým kliknutím na jednoho z nepřátel zautočíš. Pod postavami nepřátel se zobrazuje červený ukazatel, jasné, nepotřebujem tutoriály. No potřebujem? Ty vole, to ten pohyb tady, no tak to je peklo. Počkat, co to znamená, když tam je ten ohýnek najednou, to mám kliknout znovu? To jsou nějaký kritiky? No jo, fakt že jo. Takže u ohýnku stakuje se to. Dobré. Chození je strašné, ale. Jak je ti? Se ptáš, když nepotřebuješ tutoriál? Vy jste můj tutoriál. Obyčejní banditi. Dneska výjimečně potřebuju, abyste backseat gameovali. To vím taky, Danus. Poprvé a naposled, co to po vás vyžaduji. Ale mohl bys vyzkoušet něco z té své magie. Až přijde čas, Lamberte. Dost! Musíme to vzít jinudy. Na horní nádvoří. Normálně už tehna nosili holky síťovaný věci, no do prdele. V režimu kamery přes rameno můžeš postavu pohybovat pomocí klávesnice, to klame se mi kamerou za otáče pomocí myšičky, sem odemkneš kurzor myši. Mezi ostatními režimy kamery lze přepínat. Jo, chápu, rozumím. Má pořádné badonkers? Kurva, no. Ono je výhoda. Já vím, že plno lidí, jak si zahráli trojku, tak byli nadšení, že? A potom chtěli si zahrát i jedničku, aby dohnali resty, ale nedokázali se přenést se přes tady to ovládání. Snaží se prorazit bránu. Fucking normies. Zbranidla se můžou snažit jak. Do prdele, co to je? To je chiméra, buďte ve střelu. To je Savola, znám ho. Nechutně ctižádostivý mák, který nemá žádné skrupule. Tohle klikají na ohýnek je úplně celý attack movement, ale tak máš ještě nějaké spely, ne? Potom, které používáš. Skrupule, proč se smějete skrupulí? Proč se smějete skrupulí? Je jich tu víc, pronikli i na horní nádvoří. Ten v těch brýlích je magistr, nájemný zabiják. Cítím magii, mezi nimi je čaroděj. To není čaroděj. On vypadá jak pirát v gay klubu. Cestu znáš. Do práce. Máš znamení elixíry? Pohodička, aspoň. Magistr je hledaný v Redanii, oni to budou mít. A v Kedvenu. Je to vážně, hajzl. O tom čaroději jsem ještě neslyšela. Ranuncul mě víc zajímá, jestli dokážeš zneškodnit Savolu. Ostatní obstarají zaklínači. Pokusím se. Jdou sem. Ta chiméra je velmi nebezpečná, ale má jedno slabé místo. Je citlivá na hlasité zvuky. Zvony na horním nádvoří. Přesně tak. Eskele, Lamberte, zastavte tu chiméru a bandity. Leo, ty se drž vzadu. Geralte, ty otevři bránu na horní nádvoří. Až tam budeme, Triss vyřídí Savolu a jeho poskoka. My se soustředíme na magistra a na toho neznámého mága. Já na něco přijdu. Tak pojďme na to. Napřed jim trochu pustíme žilou. Geralte, drž se podél zdi a vnikni do věže. Odtud se dá dostat na horní nádvoří. To mám jít sám? I když je jeden z nich... Ten nejhorší kameraman, co jsem kdy zažil, asi. Musíš otevřít bránu, budeme na to... Říká mu něco... Říká tomu kameramanovi něco kompozice? Při hledání svého dalšího na minimapě. Ukažte? Kurva, už běžím. Pro efektivnější zabíjení můžeš... Jo, to už jste mi řekli vy. Jste vždycky rychlejší. A tam jsou dva ohýnky. Tam jeden slabší, jeden silnější. Počkat. Loot? Taky nemůžu lootovat, jo?
Kožte. Já nechápu. Ty všechny čarodějnice byly jak Tris. Já nechápu. Závěrečné údery. Právě jsi neměl svého nepřítele. Nyní ho můžeš dorazit, když na něj klikneš levým tlačítkem. Takže tady používáte jenom levé tlačítko. Dobré, dobrý zakončováček normálně. Úplný For Honor 2. Dubbing Geralta je taky hrozný. Geralt je super. Je. Vždycky oni hledali Dabéra. Dobrý den. Kouříte? Jo. Gratulace. Jste novým hlasem Geralta. Takže já myslím, že to nejlepší je, že oni tehda na ten... Oni na ten dubbing dělali i soutěž v časopise, myslím, že ve Score. A kdo vyhrál, tak si mohl nadabovat postavu. To je ten, co tam hledá tu ženu. Ten dubbing je strašný. Čet, v jaký moment musím kliknout na ten ohýnek? Že já na to klikám a nic. Já na to klikám a nic nikdy. Ty kokot, pirueta! Ne, to nebyla pirueta, to byl prostě backflip. Smuso, smuso, udělej backflip! Když se ti to zobrazí, to musím kliknout dvakrát? Geralt, teda co? Ten je strašný, to NPC. Jo, to je ten mladý klučina, no. S ním je i rozhovor. V tom legendary videu o tom dubbingu. Styly, boje, rychlý styl. Levým kliknutím na ikonu kočky nebo stiskem klávesy se přepni na rychlý styl. Co je lepší? Cípni, parchante! To musíte měnit? Už je moc složité na mě. Jen když se ti zbarví kurzor při souboji, nemusíš rychle mačkat. Levým kliknutím na okonu nebo skiskem Ypsilon se přepni na silný styl. I am strong. I am very strong. My muscles. Dívejte, klikl jsem na to. Klikám. A ne, nic. Protože tam je velký oheň. To znamená, že se máte připravit. Skiskem mezi hrdinku můžeš zapínat či vypínat postavení hry. OK. Jo, to znamená, že se máte připravit, jo? Ten oheň nemačkej. Budeš kvičet jako to prase. Píši ti to žlutým písmem kombinace dv... Dobre. Na ten oheň mačkej, však já mačkám, když je ten oheň, ale nikdy to udělá, nikdy ne. Malý hbitý, rychlý styl, jasné, jasné. Ono to dělá až po druhé. No, že to je až na tom druhém ohýnku. Když je ten oheň, tak je útok rychlejší a možná silnější. Takže tam je ten silný oheň a pak ten slabší žlutej. Takže oranžovej a žlutej, mezi tím je rozdíl. Tudy se nedostanem. Za mnou! Dívejte, jo. Teď mačkám. Dáš větší damage, ale v celku je to jedno. Tak je jedno, který to je ohýnek. Ty klikám na ohýnek, no. Bude taky rychlej a bystrej. Prostě to zmáčkni, okej. Okej. Oranžový je silnější, je to odměna za rychlejší reakci, fakt. Takže já vždycky, takže já jsem prostě rychlej. Tak to je dobrý, díky. Jo, dobré. Dobré, už tomu rozumím. Takže prostě čím rychlejší jsem, tím lepší. Oranžový je lepší. S tím musím být zupa fasta. A je to. Rozumím naprosto, nemusíte mi už nic vysvětlovat, rozumím. Jaký dávám damage? Teď dávám... 5. Jasně, tak je to rychlejší.
čeká ještě na mě. To je jedno. Nebudu v tom nic hledat, prostě budu klikat. Kažte? Kombinace dvou útoků. Jo, najednou za dvě. No jasné, rozumím. Ty vole, fakt dobrý kombat systém. Mnohem lepší než ve trojce. Nechápu, určitě tak prejzujou trojku, když tohle to je mnohem lepší. Depresivnější. Levým kliknutím na rumpál ho použiješ a otevřeš bránu. Kde seš, rumpále? To je poprvé, co máš víc lidí na Steamu než noby. Vidíte, že nemusíte dělat kotlíkový guláš v lese, abyste byli slavní. Stačí prostě nikdy zapnout starou dobrou klasičku a je to. Mě podržte. Geralte, to je zázrak, že žiješ. Aha. Měli jste mi říct o těch. Neříkejte mu, co všechno přežije ještě, Geralt. Pán Beckel je měli včera spravit. Nejsme žádní zedníci. To nevadí. Magistr se i s tím druhým mágem ukrývají ve věži. Tak už si to přiznejte, zaklínači. Chtějí vás okrást. Ale děvče, vždyť nemáme nic cenného. Snad jen trochu oceli, pár liščích kožešin. Já myslím laboratoř a ty to víš. Někdo touží po těch vašich slavných mutagenech. Nedělej předčasné závěry. Triss má možná pravdu. Musíme zjistit, co chtějí. Klid jedno po druhé. Vyvolaj nějaké emoce v českém dabingu v prvním zaklínači, na to nejsem zvyklý. Nemůžete těm banditům dovolit, aby vnikli do laboratoře. Máš pravdu jako vždycky, děvče. Geralte, s mágy už si měl co dočinění dřív. Zjisti, co tenhle chce. Leo tě tam zavede. Máme to jen oblehnout, nebo... No, když přitom ty banditi přijdou o hlavu, nikdo pro ně plakat nebude. Však ty si poradíš, vlku. Jen nezapomeň, že je s tebou Leo. Já to zvládnu. Zjistíme, co se tam děje a hned se vrátíme. Neboj se. Pro jistotu si vezmi tyhle lektvary. Teď vypí hrom a tady máš flaštovku, kdyby spotřeboval léčení. Pak ti řeknu, jak fungují. Postaráme se, aby se tam nikdo jiný nedostal. Triss, děvče, zůstaň s námi. Savolu může ještě něco napadnout. No, oni nevěděli, když to dubovali, v jakých situacích jsou. Chceš-li nasadit nebo použít nějaké předměty levým kliknutím na ikonu brašny nebo klávesou? Otevřeš inventář, show me. Tak dobré, brašna, elixír, zvyšuje způsobené zranění, zbavuje možnosti úniku a krytí. To vypít rovnou. Very tasty. Já někdo říkal altem, že vidím všechno okolo. Jo, vidíme na nejenu. Dobré. Ten borec u toho musel kouřit krapku ze kapitolu. No, on kouřil u toho, no. On ještě v té době neznal nikotinový sáčky. Kdyby bral velo, tak nemá takový hlas, víte jak. Tak nemá takový sojový hlas, jako mám já. Jsi připraven, Geralte? Ano. Tohle je tvůj první opravdový boj? Ne, ale člověka jsem nikdy předtím nezabil. Drž se blízko u mě. Franto, co jsi zase udělal? Co jsi zase udělal s tím textu speechem? Zase to samo neschvaluje donaty. Tady mám. Tak si dejte na hubu. Prosím? Dejte si nebo blízko. Na hubu? Mám si dát na hubu? Tak se vystupte, volám. Pranto, proč nefunguje text to speech? Pranto, nefunguje text to speech? Aha, nějaký error. Napsal to nějaký error. Vypínám to a zapínám znovu, Franto. Pranto? Moment. Nevím, jak se dostanu na plochu, ale... Se asi nedostanu na plochu. Jo, dobrý, dostanu. Franto? Moment, otestujem to. Kde máme roušku? Dobré. Tady mám. Tak si dejte na hubu.
Prosím, dejte si. Dobré, Franto, máš štěstí, stačilo to restartovat. Mám si dát na hubu. Tak si vystupte, volám. Jdem tam. Musel jsem mám nový odchoven. No, nazdar, babčo, to seš ty. Jen se neboj, brzy se k tobě dostanu. To teprve zažiješ nohy odhoven. A ne, jenom nohy. Děkuju, babčo, za tu fajdu. No, konečně ses dočkala. Když přišla ta bouře, zrovna jsme se cvičili v boji. Lambert koukl stranou, já udělal piruetu a trefil jsem ho do břicha. Jenže mu to nic neudělalo a pak mi dal děsně na frak. Bude z tebe dobrý šermíř. Lambert mě pokaždé porazí, ale říká, že mám velké nadání. Ty vole, ne, asi on tady přijde a normálně chce už porazit největší kapacity. Takhle to nefunguje, hochu, v režimu kamery přes rameno. Dobré, dobré, dobré. Ta to je slabo... Jo, dobrej, ten je slabý. To vole, to jsou konečně nějaký manly zvuky tady. Pěkný outfit, hoši, pěkný outfit. Nádhera. Franta už je taky vyčerpaný, no, proto ten error, co tu. Vy očividně máte rádi zaklínače, chat, to je fakt tak dobrá hra, že tady všichni dáváte z Brusu nové saby. Mistr Sifu, děkuju strašně moc. Děkuju strašně moc, ty moje koálko, za to z Brusu nového saba. Děkuju, pane Sifu, děkuju, můj Sifu. Učte mě, Sifu, učte mě, děkuji. A měl si díky za 5 měsíců mezi námi, baba, co má nohy odhoven, incoming. Já se těším hlavně na kostkovej pokr pořádný. Budu to, jak se to ukládá ta hra, a? Dobré, já to budu radši ukládat častěji, protože známe tyhle ty staré hry. On to fakt dal. Děkuji si, nejlepší milišek pod sluncem. A, Bekino, ty seš tady. No jo, Bekino, ty si pořád prosila a prosila o toho zaklínača, tak je to tady. Děkuju, Macmazel, za tu stovečku. Děkuji, no dočkala ses, ale F5 je safe. Jazda. Je efektivnější při boji se skupinou slabších nepřátel přepnout. Jo, jasně, to je ten, jo, no jasně. To je ten, jasně. To je plošňáček, že? No, pojď se na to, Jirko, pojď se na to. Ale pojď se na ten plošňáček, Jirko, tak to je fakt něco. Tady si stačí pamatovat teda XYC, jo. Tyhle schody vedou k laboratoři. Tak. Ty to hraješ kvůli mně, jo? No samozřejmě, Bekino, protože ty bys nezavřela tu svoji hezkou pusu, dokud bych to nedal. Dokáže energie z kruhu živlů zastavit zaklínače? Ha, bál ses, že je pobije Savola a na tebe už se nedostane. To tě tak polekalo, když si tu zahlídl toho zaklínače, bílého vlka? Dodal bych, že byl dlouho považován za mrtvého a je to známý zabiják. Moc rád bych ho vyzval. Leo, zpátky! Pokračuj, magistříčku. Nesmíme ztrácet čas. Získal jsem moc kruhu živlů, takže od nich už nám nic nehrozí. Za 15 minut tu cvít mutageny na teleportaci. Ti zaklínači už nás otravovat nebudou. Jsme odříznuti, musíme něco udělat. Ta magická bariéra vypadá pevně. Tohle chce Triss. Okrádají nás. Geralte, udělej nám cestu, použij znamení. Znamení? Art. Jo, on zapomněl vlastně všechno. Já jim od té doby, co jsem si zlomil prsty v rukavici. Sešli na ty sutiny Art. On měl Hidden Blade, nebo proč si zlomil prsty? Ke kruhu živlů to je velký zdroj moci. Musíš se pokusit ta znamení naučit. Tak pojďme. Ta artikulace je perfektní, takže kvéčko. Jo, kvéčkem to přepínáte, no, lepší XYC asi. Úkol aktualizovan, obrana Moren. Tak, jdeme Morenu. Tenhle Geralt je fakt charakter, jak má být normálně, žádná nulová soja konečně tady. Nulová soja, kruhy živlů, levým kliknutím na kámen živlů, takže naučíme se Art. Povedlo se? Myslím, že ano. Myslím, že ano, tak ty to cítíš, jo, Geralte? Než Lambert zabije tu chyméru. Já bych to radši zkusil, než... Pyšně prohlásíš, že asi ano.
Právě se naučil ART. Telekinetické znamení užitečné na odstraňování překážek a odhazování nepřátel. Použiješ je pravým kliknutím na cíl nebo na zem. Řekl si právě Geralt? Ano. Meta hráči zaklínače říkají Geralt a Jennifer. Pro lepší přehled si můžeš nastavení zapnout zobrazování názvů předmětů pořád. To je docela dobrý nápad, no. Musíte podržet, jo? Já si došla šťáva, musím počkat, dobré, máme šťávičku zase. Jdeme! Leo! Leošu! Jdeme! Asirie Kiri, ano. Banditi prohledali laboratoř. Ten mák využil moc kruhu živlů a vytvořil magickou bariéru. Mor na vás! Jste jak děti! Proč si mi o tom kruhu neřekl dřív? Tris, dítě, nezdálo se mi to důležité. Ten mák se spojil s kruhem a vytvořil tak stabilní portál, přes který se dostane kamkoliv na kontinentě. A klidně vám může sebrat i vaše věci. Udělali jsme chybu, ale ty si tvrdila, že ten mák je neškodný. Říkala jsem, že ho neznám. Myslím, že teď musíme hlídat hlavně laboratoř. Nepanikař, Nanoncul. Víme, že by ses moc ráda dostala k našim zaklínačským tajemstvím. Jestli ten tupec nezmlkne, tak za sebe neručím. Dost, Lamberte, přestaň se navážet do Tris a dokáž, že se umíš chovat. Čili, proč se jí říká Tris a Ranuncul? Proč má dvě jména? Známe taktiku. Neměli bychom Ranuncul je háklivá přezdívka. Musíme zabít tu chiméru a ochránit laboratoř. Musíme se rozdělit. Kdo půjde kam? Jdu dolů. Tu bariéru můžu prolomit jenom já. Vesemire. Já zůstanu tady a vyřídím. Jo, Tris a Ranuncul. Okej. Okay. A ty, Geralt. Dobré. Rozumím tomu. Můžeme potřebovat oba. No, jdu s Tris, laboratoř je důležitější. Laboratoř je důležitější. Já taky. Eskel a Lambert zůstanou se mnou. Savola kouzlí, něco se děje. Země se otřásá, cítíš to? Už tu skoro jsou. Pozor. Nebezpečí. Pozor. Rychle, chraňte laboratorium. Jsem Mr. Destructoid. Pozor. Tak teda jdeme. Bacha. Čeká nás perný boj. Vezmi si tenhle lektvar. Říká se mu Puštík. Obnovuje víru. Puštík! Tak jsme říkali našemu tlustému spolužákovi na základce. Tak co, Puštíku? Chutnali klobásy? Na co je Puštík? Ukažte. Značně urychluje regeneraci energie. Aha, abychom mohli spamovat ty arty, jo? Ardy. Dál už ani krok, bělovlasí. Nebo vyvolám mocného démona, který vás roztrhá na cucky. Blafuje. Je vyčerpaný po teleportaci. Teď by nedokázal ani zapálit svíčku. Co dělá ten... Přidáme se k tobě, než... Co dělá ten cápek za Tris? Pocituješ svého protivníka. Energie mých lidí mi dodá nějakou sílu. Tak to asi prvně zabijeme ty lidi, kteří mu dodávají sílu. Počkali Psylonem. No, tak ti jsou... No, ale oni jsou brutálně vyčerpaní teď. Počkat, ubírá jim art něco? Že nemůžu dát art? Můžu. Každé po použití, no jasně, energia. Nebere nic a to art nic nebere? Nikdo odporovat nebude. Tak. Tak, vyčerpanci. Teda, aha. Mně se jeho sebevědomí vůbec nelíbí. Ha, ha.
říká sám sobě. Ok, špatně se zbránil, kurva. Míří do laboratoře. Jak to víš? A co ty nestvůry nahoře? Chtěl jsem pomoct, ale nedostal jsem se přes ten podivný kruh. Hlavně, že Savola už žer hlínu. Musíme se dostat do laboratoře. Jdeme. Doufám, že to Vojtěch taky brzo zandá. Říkal, že ne, že už to dával tolikrát, že by ho to nebavilo už. Takže já myslím, že Vojta to dlouho nebude dávat. Ale je pravda, že drunk streamy s Radovanem u prvního zaklínače byly legendary. Prvního zaklínače nejde hrát bez alkoholu. Change my mind. Životy si doplň? Se doplňují životy. Dobre. Tady se nedoplňují sami, jo, životy. Tady si musíte dávat... Aha. Podcenila jsem ho! Rychle! Můžeme jí lootnout? Taky tě zdravím. To je bolest, ne orgazmus Melichare. Aha, pardon. Pardon, tak to se omlouvám. Tady máme, pro co jsme přišli. Čet, až si dám tak 3 piva, tak se půjdu vyč, vyřiš, úrat. Prýže zaklínači dokáží odrazit letící šíp. To je 9 IQ taktika, tohleto fakt. Nenápadný, totálně. Leo, stůj! Věděl jsem, že jsou to věci. Co se stalo? Má zpřelámaná žebra, probodnutou plíci, umírá. Potřebuje lektvar Rafarda Bílého. Vydrž, Leo. Kde je? Byl tady. Nemůžu ho najít. Vesemire. Už je pozdě. Leo je mrtvý. Bad ending. Jak se to stalo? Chtěl napadnout magistra. Nedalo se nic dělat. Není to tvá vina, Geralt. Můžeme za to všichni. Triss tak unikla, když za nás bojovala. Zaklínačům nastaly krušné časy. A něco mi říká, že se to ještě zhorší. Už je tam nahoře bezpečno. Relativně je tam ještě pár opozdilců, ale ty vyřídíme později. Vypadáš unaveně, měl bys se odpočinout. Já to tu hlídám. A vole, postarám se... Doslova jsem chrnil 5 let. Doslova jsem spal 5 let. No dobře, máme nějaký body. Tak chat, teď přicházíte na řadu vy. Musíte mi poradit, co je nejlepší rozvoj postavy. Máme tady sílu, obratnost, znamení, art. Ty znamení asi se nevyplatí vylepšovat, ne? Ocelový rychlý. Ten ocelový, já zatím nemám stříbrný meč, že? Já zatím stříbrný nemám, jenom ocelový, takže... Mage build. Takže mám si zatím vylepšovat ocelový silný. Meč je výdrž síla. Co dodává síla? Mně se líbí, jak ty... Aha. Síla meče.
Silný ne. Ocelový rychlý. Se používá hlavně ocelový rychlý, jo, na všechny. I vlastnosti si vylepšuj. OK, OK. A to je stejně zlaté. Ne, to je bronzové? Co? Tohle to je bronz? Podle enemy? No já vím podle enemy, no. Tak počkat, dáme. První útok v sekvenci skládají se ze dvou úderů. Zraní no, úderem, dáme si tohle. A zase počkat, další už máme. Měsíc Fligunwood, Fligunwood, Fliganlov. Aha, na to stačí kliknout jenom jednou, jo? Druhý útok v sekvenci skládající se ocelový rychlý úroveň 2, dobré. Bolest plus 15, zranění plus 20, bolest plus 15. Ještě máš dva vlastnosti, dávej. Tak, dáme si sílu. Udolnost, dobré. Výdrž, energie plus 2. Imunita vůči bolesti, zranění plus 25, rauš. Účinkuje pouze tehdy, když je zaklínač pod vlivem alkoholu. OK, tak to asi nebudeme potřebovat. Zranění, síla, úroveň 2. OK. OK. Ty vole, no. Kéž by to tak bylo. Kéž by to tak bylo, kurva, i v reálném životě. Teď dopiju plzničku a doufám, že budu mít zranění taky. Plus 25%. Profiný dej, děkuju strašně moc za 4 měsíce mezi námi a zase další měsíc a zase a prostě se tomu nevyhnete, tomu rýsabu, je to tak. Je to tak, profiný dej, díky za 4 a Skorta, děkuju za 9 měsíců mezi námi, děkuju hoši, děkuju převelice. Jste dobrá sebranka. Tak, meditovat asi nemusíme. No musíme, abychom si to dali, že ano. Se rozhodni sám podle toho, co ti přijde dobrý. Tak. Přesně tak. To je slovo chlapa. Chybí jenom mák, který by s tím uměl pracovat. To je slovo do pranice. Bude někdy stream s přítelkyní. V sobotu. V sobotu, až přijdeme od pana babici. Stavil se tu Eskel. Triss je pořád bezvědomý, ale je stabilizovaná. To je dobře. Opouštíme Kaer Morhen, vlku. Už nás tu nic nedrží. Rozumím. Jen se rozloučíme s Lém a počkáme, až se Triss probere. Banditi. Ano, vyřídíme je, ale napřed musíme namíchat hojivý lektvar pro Triss. Ale musíš sehnat ingredience, tady už nic užitečného nezbylo. Jak mám ten lektvar namíchat? Lambert ti dá recept. Najdeš ho u krbu, stará se o naši statečnou čarodějku. Lambert, já myslel, že ji nesnáší. Myslím, že ho trochu tlačí svědomí. První, co Triss uslyší, až se konečně probudí bude, tak se konečně probrala na Nuncul. Lambert je prostě takový. Tak se pustme do práce. Pak tě naučím, no jo, jak některý nemá rád ženy. Najdeš mě v hlavním sále. Dobře. Dobře. Levým kliknutím na ikonu deníku. Nebo s tiskem klávesy je, otevřeš panel deníku. Tak. Super. Tak, co tady máme? Energie, nano. Výuka. Deník, to úkoly. Obrana Kerm, v hlavním sále Kaer Morhen. Si mám promluvit s Lambertem, poradí mi, jak připravit elixír. Tak, už můžeme tady sbírat ty houby? Ještě nemůžem. Dobře. Co to je za zvuk? Tak počkat, já nemám mapu, kdy, jak já mám vědět, jak se dostanu do hlavního sálu? Já jsem měl 5 let amnézie, nastav si v menu, že můžeš vidět itemy na dálku. Pokročilé ovládání, nastavení, grafiky, nastavení hry, vždy zobrazovat jména, ok. Počkat, tak tady určitě ne. Tady jsme se naučili R. Ranuncu si asi ještě počká nějakou chvíli, ty vole. No jo, Geralt se nevyzná. Nepotvrdil si to, já jebem tvojho boha, tyhle ty starý hry, ty vole. Tyhle ty starý hry. Ve kterých se musí potvrzovat. Počká, on už ji vzal, Lambert.
Lamberte? Lamberte, proč nemáš rád ženy? Děje se něco? Musím namíchat lektvar pro Tris. Ve zbrojnici v prvním patře je láhev bílého racka. Ve večeřadle v prvním patře najdeš calcium equum. Podívej se do truhly, vypadá jako bílé kameny. Najdi všechny opozdilce a skoncuj to s nimi. Schody nahoru jsou tam, za těmi dveřmi. Šel bych tam sám, ale Ranuncul leží v bezvědomí u ohně. V bezvědomí. Musím ti něco říct. Co se stalo? Leo, ti banditi ho zabili. Ještě nebyl připraven. Je to škoda. Tohle jim jen tak neprojde. Pomstíme ho. Ty vole, to jsou emoce, kurva. Zemřel Leo. Ještě nebyl připraven. Konečně si můžu odpočinout. Dělá ten Geralt něco jiného, než odpočívá? Však zaklínači nemají emoce, ty Pepego. Proč jako? Takže jako když Geralt souloží, tak u toho nevydá ani hlásku slasti? Kliknutím se přepneš do meditačního. Já nechci meditovat, teď jsem meditoval. Já už jsem osvícený. Jak to můžu zrušit? To asi nezruším, no. Tohle chci, aby se řekl na mém pohřbu. Ještě nebyl připraven. Nebyl připraven na reálný život. Byl slabý. Ale těm parchantům, kteří ho dostali, dáme co proto. Pomstíme ho. Škoda, že už nežije Avicii. Ten by z toho udělal nějaký remix. Zaklínač Jiří. Ne, zaklínač Jiří, hovno. A tohle to je jaký zaklínač? Vypadá to, že zaklínačům jde lépe máchání mečem než štětcem. Okej, Geralte, dělej, běž něco nakreslit. Jirka Král byl zaklínač, ano. Ano. Jirka Král byl taky bez emocí. Počkat, co tady máme? Ohniště. Hodovní síň. Zamčeno. Tak počkat, on mi sice řekl, kde ten alkohol a to equim něco najdu, ale už si to nepamatuju. Hej, no aspoň to tady projdem pořádně. Kuchyně, počkat, sudu nic není? Ne. To bych bylo označené, já hlava skopová. Přesadlo. Pécka. Ryba obnovuje zdraví, můžeš ji taky prodat. Vykuchaná ryba obnovuje zdraví. To jako žeru kosti. To není chléb. Přesadlo. Pécka. Tak, dobré, konečně něco poživatelného, taky nikdy. Pan Babica je taky zaklínač. Pan Babica tak trochu i vypadá, ano. Ježíš, tady jsou ještě ty zbytky. Tady jsou ještě zbytkáčkové. Počkat, však mám rychlej. Nemám rychlej. Já jsem neměl rychlej. Budeš litovat, že ses kdy narodil? No, když tě vidím, jak seš hnusnej, tak už to lituju, protože to musím vidět. On ještě v pozoru, ale. Jestli je pan Babica zaklínač, to uvidíme. To uvidím. Nebojte se, podám vám zprávy hned po příjezdu v sobotu. V sobotu určitě nalajkte stream. Dostanete story time s Barčou o panu Babicovi. Husí sádlo. Plední základ pro vytvoření nátěru na meč. Ano, to je pravda. Neznámý elixír. Poklikáním nebo přetáhnutím nasadíš nebo vezmeš? A jak já Aha. No ale...
Jak já zjistím, co v tom neznámém elixíru je? Prostě to... To je stejně jako když mi někdo dá nějaký alkohol neznámý před ksicht, vyzkoušíme to jedině tak, že ho vyzkoušíme. Okej, co se stalo? Orény! Konečně máme taky nějaké love. Budeš si to odemykat? To je jedno. Nezapomeň mu hlavně vzít tvůj merch. Jo, už ho mám doma. Už mám pěkně XL triko pro něj připravené. Stejně jako on má pro mě, doufám, připravené Ich bin ein Gamer triko. Jinak budu velice zklamán, pěkně podepsané. Jak chci LEGO Kermoren. No jestli budu mít tu spolupráci s LEGEM, tak to zařídím. Aby bylo LEGO Kermoren. Ale musí se mnou schválit tu spolupráci, no. To si budeš muset koupit? Kurva. A kde mám na to vzít orény? Konečně pivo. Konečně taky nějaký ten zlatý šmak. Když nevíš, co piješ, ale když to má dobrý název, tak to bude dobrý. Měl jsi si začínat se salamandrou. Ty vole, fakt se tě bojím, kámo. Fakt se tě bojím, šéfíku. Jsi nebezpečnej. Jsi hrozně nebezpečnej, bojím se tě. Panel, můžeš vypnout informace o sekvencích? Nemám zájem. Richard, podívej se do nejníku, vidíš úkoly, však já vím, však já vím. Vím. Nebojte se, já dávám pozor zatím. Mám 100 jednotek pozornosti dneska u toho zaklínače. To je hra, u který musíte dávat pozor, tohle není Call of Duty. Tohle, co to je zámek pana Stropnického? Tak, ukažte, co tady všechno je. Calcium Equum, to potřebujeme. Chiméra, knížka zahrnující informace o chimérách, tak to si přečtem rovnou, ne? Tak to už nepotřebuju, to můžu vyhodit, ne? Alchymistická ingredience, jinak zbytek je prostě žrádlo, jo? Tak to si vylepším. Co mám na pořád už? Ne, aha, to je jenom na chvilku, jo? Chat, jak jsem se to nabrousil? Působené zbývající, to mám na 24 hodin? To je na 24 hodin to působené zranění o 20%? 24 hodin reálného času nebo zaklínačského času? Tak to nebudu nikdy meditovat. Herního času, kámo, to jsou dvě meditace a čau. Knihy můžeš pak prodat za slušný peníz. Tak to jo, ale měl bych si je přečíst, že asi prvně. Monstrum aneb vědmáka připodobnění anonym. Každé, to asi nebudu... Železná dýka, vyplatí se brát ty dýky, če? Nebo je to k hovnu? Tato zbraň se nehodí k zaklínačskému stylu boje. Nemám brát dýky, ne, če? Neber to? K hovnu, že? Já jsem si to myslel. Sekera, k hovnu, že, čet? Úplně k hovnu. Nebrat, že? Jenom ocelovej stříbrnej meč, že? No jo, mně to bylo jasné. Seru na to. Tak počkat, alkohol mám, takže se asi vrátíme za Tris, ne? Nebudu to ani prodávat. Musím prozkoumat hrát a přesvědčit se, zda jsou ostatní v pořádku. Už mám hotovo, ne? Jdem za Lambertem. Můžeš to prodat, Stonks? OK. Střelíme to, přeci jenom je to železo, že ano? I like that money! No jasně, střelíme to. Tak za 10 peněz? No a co? To je stejné, jako kdybych si stěžoval na 50 korunové donaty.
Jako sorry, ale 50 korunovej donate, to je 5 lahváčů. Jo,